záznam. Toto vysvědčování. Dneska tady probíhá a zítra bude probíhat druhé pokračování lehkoatletické olympiády Bechyňských základních škol. Je to už 28. ročník této soutěže. Jsou to obě dvě základní školy bechyňské, jednak základní škola školní, základní škola Libušina a vlastně valná většina jejich žáků, což obsahuje zhruba 400 dětí bechyňských. Jednak závodí se ve sprintu, potom bězích na dlouhých tratích, podle věku dětí se ty tratě prodlužují, háže se kriketovým míčkem, vrhá se koulí a máme také skok do dálky a do výšky a starší děti běhají běh štafetový na 4x60 metrů. Dneska závodí děti z 2. stupně, to znamená 6. až 9. a zítra to čeká jejich mladší spolužáky. No, jednak jsou to medaile a diplomy, které jsou v režii školy a díky tedy, jestli mohu zmiňovat reklamy, tak firma Generali podporuje, uděluje diplomy a nějaké drobné, v podstatě reklamní materiály, které drobnosti dětí dostaví jako další cenu. Tak, chlapi skokary vystřídají koulaři.